Takže čau lidi, tady je Karbon a dneska tady bude točit. Založím si nový svět, jak si ho pojmenuju, aby jsem ho poznal. Třeba YouTube Let's Play, protože z mojí šikovností bych ho určitě příště nenašel. Hraju hru o přežití, dám si tady bonusovou truhlu, odvádění ne, náhodné stavby a výchozí typ světa. Generátor světa nepoužívám, myslím si, že je celkem na nic. Jejda, abyste se vynořili třeba v pavoučím dole. A takže teda jsem už tady. Buduje se to. Buduje se to. A pořád se to buduje. Já teda točím česky, nevím, jestli se vám to bude líbit, ale já anglicky neumím, takže... A hele, jsme v džungli. Nějaký lag tady je. Jejda. Proč se to laguje? Sorry lidi, ale to se laglo. Mimochodem, lagnout je jako seklo se to. To je bonusová truhla. Hned si tady všechno vezmu. A jak to dělám, že se mi to hned jenom ťuknutím najede do inventáře. Dělám to tak, že mačkám shift a jenom na to klikám. Truhlu si teda vemu, protože v džungli bydlet fakt nebudu. I louč si vezmu. No, začíná se smívat, počkat. Normální. Začíná se stmívat, tak to, abych si postavil něco natěžil, abych se měl kam na noc zabudovat. Máte pár úkolů, když začnete hrát, musíte najít 3 ovce a zabít je, a abyste si dělali teda postel. Abych teda hned první noc nechtěl jenom tak přečkávat a čekat, co na mě vyskočí. Takže trošku dřeva se ještě natěžíme. U moře bude krásný bydlení. To tady teče za řeku. Wow. Pěkný to tady je. Vidíte, ani nepotřebuju generátor světa a už to tady mám krásný. Wow, jeskyně. Prdlaj z jeskyně. No, ještě to nevím. Žádná jeskyně to není. Ale jo, tam by něco být mohlo. Teď se tam rozhodně podívat nepůjdeme, protože kdyby na mě skočil kostlivec, tak bych už vůbec točit nemusel. Teda já si natěžím ještě další suroviny. Teda dřevo, to není surovina.
Pár si tady toho vezmu, no a nějaký ten baráček, že jo, protože hned první noc být v noci někde v jeskyni, to bych fakt nechtěl. Myslím, že ani vy ne. Kolik máme? 6 minut. No ovečky nevidím. Ovečky tu asi nejsou, nic cestu nehýbe. Tady tenhle strom zbourám, protože mi stojí v cestě, abych si mohl udělat baráček. Teda ale tohle je hnusný strom. Ještě, že to není smrk. Jinak by byl ještě hnusnější. Já se teda omlouvám za špatný zvuk, ale já k dispozici mikrofon nemám. Co to tady je za? To se půjdem podívat zítra. Nebo v dalším dílu. Poberu ty semínka. Tady tenhle strom teda taky skolím, protože ten se mi tady taky nelíbí. Já vím, že jsem se na ten strom ani nepodíval, ale duby jsou v Minecraftu všechny hnusný, takže... Já teda, kdyby v Minecraftu nebylo to těžení, tak bych ho vůbec nehrál. To je jako fakt balada, jenom si tak prostě těžit jablíčko. Já to mám rád, jak ty jeskyně objevuju a těžím tam. To je teda fakt super. Nevím jak vy, ale já to mám rád. Doufám, že aspoň na nějaký provizorní baráček to stačit bude. Ale jo, to by stačit mělo. Doufám, že mě slyšíte, jinak to celý budu muset točit znova. Tohle jsem nechtěl. Tak kdo by to chtěl, že jo? Jak se Minecraft laguje, tak se mi ani nelíbí. No, je to trošku nějaký křivý, ale na první noc to určitě stačit bude. Na první noc stačí všechno, abyste přežili. Kde je slunce? No není slunce. Tam je. No, to jsou tak 4 hodiny minecraftáckého času. No já se omlouvám teda za to trapný ticho, ale jedna rada do Minecraftu, vždycky stavějte střechu aspoň jednu kostičku nad hlavou, protože jak budete potom spát,
tak by se vám mohlo stát, že se probudíte s hlavou ve stropě a to není moc příjemný. Nikomu z vás bych to nepřál. Takže, jejda. Že mi ten Minecraft nějak dneska nejde. Tohle je moje první video. Já teda budu točit i Metin. Ale Minecraft všechno přebije. Prostě Metin jsem hrál tak dlouho, ale přitom Minecraft je prostě nejlepší hra, co znám. To je bez pochyb. I kdyby vymysleli nějakou sebelepší, tak Minecraft budu pořád aspoň trochu hrát, protože to se mi opravdu zalíbilo, jak se tam všechno staví a to stavění je na tom super. Těžení mě baví, ale asi nejvíc. Jste vždycky natěšení, když najdete nějaký to železo, nebo dokonce zlato, nebo diamanty. To je prostě super. Mně se to hrozně líbí, nevím jak vám, ale když kopu, tak mám vážně požitek ze hry. A když si někdy uděláme minecraftácký stůl, ale musíme jít teda rychle spát, protože za chvilku se nám tady budou objevovat příšery. Doufám, že se mi nějaká nespawne v domě, protože to by pak bylo celkem špatný. Takovýho creepera byste určitě doma nechtěli. Kdo by ho tam taky chtěl, že jo? Děláme si ty dveře. Takže mám základní věci. Teda já jsem ale blbec. Já jsem nezabil žádný... Já jsem nedostal žádnou ovečku. Budu muset teda přečkat, ale... Jo, já jsem takovej blbec. Jo. Inteligence fakt 1000. Musím tady mít aspoň světlo, protože jinak by to bylo dost blbý. Tak a já končím s prvním videem a cvak.